Teď je teď. Taky máme kandidáta, který jsme si sami vybrali. Žádný stranický, žádný vládní, nic. My jsme si ho nominovali. Podle mého názoru je to strašně moc. Jednak má k tomu dobrý školy, on má jednu z nejlepších univerzit londýnských na diplomacii. Prezident by měl být diplomat, protože jedná se zahraničím. Má s tím zkušenosti i v NATO, má disciplínu, bere tuhletu funkci jako službu. Protože lžeš Andreji a když říkáš, že se chce starat o lidi, to co chudáci Slováci, by se starat o ně. Dobrý večer vám všem. Já musím říct, že zaprvé tedy dneska mě tady vidíte v premiéře v kabátu a já moc děkuju části národa, že k tomu přispěli. Milí přátelé, na náměstích v Ostravě, v Ústí, v Brně a dneska večer v Praze vidíme obrovskou síru. Síru naděje, že náš hlas něco váží. Že můžeme promluvit do zprávy naší zemi. A chtěl bych říct to, že v životě nastávají chvíle, kdy musíme prostě udělat nějaký kompromis pro to, abychom zabránili katastrofě. Marek Hilše, já volím generála Pavla. Těch, o kterém si myslím, že není moc lidí v této zemi, kteří by ho ne... Já jsem si to napsal, ale zkusím to z paměti. Vás tady ale je. Toto starodávné náměstí zažilo události nedobré i dobré. A jeho chodbami poprvé projde náš nový prezident, ať je to prosím prezident strážce těchto Janových hodnot. Prostě hoďte tam Petra i Pavla, je na jednom lístku. Zdeněk Svěrák, dámy a pánové. Přišel čas spálit vzorce i vzorečky. Přišel čas přepočítat,
Vnímej to klidně sobecky. ...tomu týmu, že se nenechali strhnout a že jsme se my podporovatelé ani na chvilku nestyděli a nezalitovali. Naopak, myslím si, že naše nadšení rostlo. Byla to kampaň slušná. Byla to kampaň slušná, na úrovni, bez strašení, zesměšňování. Je to opravdu nádherný. Nádherný, děkuju, že jste přišli, přátelé. Prezentovali Českou republiku po světě a byla to hrozná čest. Já říkám zcela odpovědně, za těch 20 nebo víc než 20 let, co pan generála znám, tak jsem ho poznal vždycky jako zásadovýho, slušného, charakterního člověka, který vždycky uměl na sebe vzít odpovědnost, a to umí málo kdo. Republiky Petra Pavla. Možná jste si už všimli, že já ve vyjádřeních bývám úsporný, takže by mi docela vyhovovalo, kdyby mohli mluvit jenom ti, co jsou tady za mnou, protože mluvili krásně, používali tady úžasné argumenty a já si toho moc vážím. Přátelé, díky za tento večer a nashledanou. Ahoj.